Ještě než půjdete spát, pohodlně se posaďte. Oči zavírat nemusíte. Jen se uvolněte. A pokuste se prosím ztotožnit s hlasem, který vás provází. A představte si, jako by vycházel z vašeho srdce. Představme si společně chvíli, která dříve či později jednou nastane. Chvíli, na kterou člověk rád zapomíná ve svém pracovním schonu. Chvíli, kdy každý jednou opustí své tělo a stane tváří tvář Stvořiteli. Člověk si většinou představuje jen odchod, prázdno, konec pozemského utrpení či radosti. Ale co dál? To dál, až stanete před Stvořitelem, je velmi důležité. Pokuste se prosím se mnou představit, jak toto setkání asi probíhá. Stvořitel vás vlídně přivítá a zeptá se, co jste vykonali dobrého na zemi. Vy mu předložíte dokončený film svého života a započne trojrozměrné promítání. Slyšíte své myšlenky, vidíte své skutky a vnímáte jejich následky. Po skončení promítání se Stvořitel zeptá, jak hodnotíte svůj život na zemi. Možná odpovíte, něco je dobré, ale jiné činy bych opravil a prožil je znovu, jinak a lépe. Ale proč čekat, až budete stát před Stvořitelem? Co vám brání přehodnotit svůj život už teď, dokud s tím můžete ještě něco udělat? Dokud žijete ještě tento život? Technikou, kterou si vysvětlíme, si uvědomíte své postoje v situacích, které jste v průběhu dne nezvládli a které by vás později trápily. Ale nejen to. Po několika meditacích si budete schopni promítnout celý den se stále většími a většími detaily. Paměť a vizualizace se vám začne zlepšovat. A nezvládnuté reakce budou méně a méně časté. A budete prožívat štěstí a radost, na které máte právo již od narození.
jak začneme. Zaměřte svou pozornost na právě prožitý den. Za tímto dnem udělejte nyní silnou čáru a od ní začněte odvíjet svůj denní film zpětně do okamžiku, kdy jste se právě probudili. Sledujte hlavní postavu, sebe sama. Co dělá, jak myslí, co cítí, jakým způsobem jedná. Zaujměte neutrální postoj. Nehodnoťte. Neprožívejte situace. Neomlouvejte si své chování. Co se stalo, stalo se. Až najdete situaci, kterou jste nezvládli, kdy jste se s někým hádali, kdy jste reagovali popudlivě, netrpělivě, necitlivě, nebo kdy jste udělali něco, co nebylo v souladu s vaším svědomím a vesmírným řádem, zastavte promítání. Uvědomte si jen toto nezvládnuté chování. Poděkujte za zkušenost a poproste v duchu Stvořitele o odpuštění. Potom vymažte, setřete danou situaci a prožijte ji v duchu znovu, jinak a lépe. Prožijte ji v srdci tak, jak cítíte, že by to bylo správné. Tak, abyste měli čisté svědomí před sebou i Stvořitelem. A nově prožitou scénu vraťte jakoby na místo původního. Dál už můžete pokračovat sami. Vyhledávat a čistit další a další nezvládnuté situace. Je-li scéna natolik vážná, že si s ní opravdu nevíte rady, nebo ji zatím nedokážete natočit ve svém srdci znovu a lépe, prozářete tuto scénu světlem a odevzdejte odpovědnost vyšší inteligenci. Takto můžete opravit i své zážitky, které vás trápí a sužují i z dřívější doby, z mládí či dětství. Na závěr se rozloučíme modlitbou s tímto dnem. Můžete-li, sepněte dlaně k sobě a uložte na hrudník. A své vědomí zaměřte na tlukot srdce. Mějte prosím na paměti, že modlitbou čas nestrácíte, ale získáváte. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes
odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Otče náš, svěřuji se ti do tvých rukou a děkuji ti za tento den. Tobě vděčím za všechno, co se mi podařilo dobře a úspěšně zvládnout. Otče, ty jsi mi dal vše, co potřebuji. Každý den se mohu najíst, mám kam složit hlavu, mám čisté oblečení, každý den mi přináší něco nového, co mne poučí, co mi pomůže na mé cestě. Naplňuješ můj život a dáváš mu správný směr. I když na tebe často zapomínám. Dej mi prosím zítřkem nový začátek, novou šanci a sílu k dalšímu poznání. Vím, nejlepším díkem je život podle tvé vůle. Prosím, pane můj, prosím, pomáhaj mi v tom. Nedovol, abych na tebe zapomenul. Den končí a já ti za něj děkuji. Za každého, kdo byl dnes ke mně vlídný a laskavý. Za všechny, které mám rád a kteří mají rádi mne. Děkuji ti také i za všechny, od kterých mě odděluje nepřátelství nebo lhostejnost, protože i ti byli pro mě přínosem a našel jsem u nich poučení. Můj pane, prosím, dej mi odvahu, ať nacházím cestu k druhým lidem. Veď mé kroky, abych nikomu neublížil. Projev se ve mně a skrze mě tím, že naplňuješ můj život svou dokonalostí v každém okamžiku. Amen.
Just come.